Pokud bychom mohli něco označit jako temnou kapitolu české kriminalistiky, tak je to jednoznačně případ manželů Stodolových, kteří od poloviny listopadu 2001 do 1. prosince 2002, tedy za jeden rok a 14 dnů, zavraždili celkem 8 lidí ve věku 62 až 81 let. A dalších 5 osob napadli a celkově se tak dopustili 17 závažných násilných trestných činů. Stodolovi patří suverně k nejhorším a nejzákeřnějším sériovým vrahům v historii České republiky. Na jejich různém příběhu ale není šokující jen samotný počet zavražděných lidí, ale také naprosté selhání policie při vyšetřování záhadně umírajících seniorů. O samotných vraždách bylo napsáno a natočeno nespočet materiálů a dokumentů, ale málo který z nich podrobněji zkoumal, v čem všem policie tehdy naprosto selhala. Chyby se pochopitelně stávají, přátelé, každému, zejména při vykonávání tak složité a náročné profese, jakým je kriminalistika. Jenže to, co se dělo okolo případu Stodolových, už nebyly jen obyčejné chyby, ale bezesporu do očí bící nedbalost, neprofesionalita a myslím si, že i účelové přehlížení faktů ze strany policie, která dlouhou dobu vyhodnocovala vraždy seniorů naprosto nesmyslně jako obyčejné sebevraždy. No a v tomto videu si řekneme, kdo to byli Stodolovi, jaké bylo jejich mládí a rodinné zázemí, jak se seznámili a co je přivedlo k vraždám. A taky si detailně posvítíme na jednotlivá selhání policie při vyšetřování brutálních vražd, který se tento manželský pár dopustil. A proto se pohodlně usaďte a pojďme na nové video na kanále Top Témata. Dana Stodolová, rozená Bábiková, se narodila na Slovensku a už v 15 letech se provdala. A i když se manželům o rok později narodila dcera, tak manželství dlouho nevydrželo. A Dana Bábiková se přestěhovala se svou matkou a dvěma sestrami do Česka. Zde se provdala podruhé a s novomanželem odcestovala brzy do Kanady. Jenže sny se brzy rozplynuly a realita Danu záhy přivedla k práci barové tanečnice a prostitutky. Značně rizikové povolání se ale brzy vybralo svou daň a v roce 1997 byla cestou z práce znásilněna a podle jejich slov tak utrpěla silné trauma, což postupně vedlo k závislosti na lécích. Ve vyprávění pokračujeme ve středočeském městě Slavošov, které je se Stodolovými úzce spjato. V podstatě ten jakoby osobní příběh je dost silný, kdy vlastně to sociální prostředí, z kterého pocházela a v kterém se pohybovala, asi nebylo úplně ideální už od začátku a měla vždycky sklony právě a slabost pro muže, měla slabost pro užívání návykových látek a samozřejmě i to, že neuměla vlastně hospodařit s penězi, se podepsalo nad jejím dalším osudu. No a nakonec se teda z Kanady vrátila, usadila se vlastně tady u své matky ve Slavošově. Tady potom žila následně a seznámila se se svým budoucím manželem Jaroslavem Stodolou. Ale to bylo trošku někde jinde, pojďme se tam podívat. Jaroslav Stodola se narodil tady v téhle malé obci Chabeřice. Pocházel taky z docela problémové rodiny, hlavně teda jeho otec byl těžký alkoholik a v podstatě své děti byl, Jaroslav měl tři bratry a jednu sestru. No a byli často mlácení a to, jak samozřejmě známo, na dětech nechává často nesmazatelnou stopu a má to zásadní vliv na vývoj jejich osobnosti. Z Jaroslava se stal problémový žák, proto vychodil v podstatě jenom 5 tříd základní školy. Kvůli kázeňským problémům konec skončil ve zvláštní škole. Zvláštní školu vychodil a v podstatě potom šel pracovat do jedné obuvnické firmy do Zruče nad Sázavou. Jenže vztahy v rodině gradovaly, hádky byly na denním pořádku a skončilo to nakonec rvačkou. Jaroslav se popral s vlastním otcem, prohodil ho vlastně skleněnou výplní dveří. To samozřejmě vedlo k tomu, že otec Jaroslava vyhodil z bytu, no a ten skončil v ubytovně ve Zruči nad Sázavou. Jaroslav Stodola svou budoucí manželku poprvé potkal na Silvestra 88 na vesnické zábavě. K žádnému bližšímu kontaktu ale nedošlo a dlouhá léta se pak neviděli. Zcela náhodně se pak potkali v ordinaci lékaře asi o 10 let později a tehdy navázali bližší vztah. Oba byli zaměstnáni ve stejném podniku v Trhovém Štěpánově, nicméně brzy se opět projevila neschopnost Dany hospodařit s penězi, kdy většinou vše utratila hned po výplatě.
Idylka se rychle rozplynula a jejich finanční situace byla horší a horší. Často si půjčovali peníze a do toho byla nakonec Dana propuštěna se zaměstnání. A protože se musela vystěhovat z podnikové ubytovny, přesvědčila Jaroslava, ať ji alespoň vykradou. Jenže byli odhaleni přímo při činu a Jaroslav byl potrestán okamžitou výpovědí. Pár se tak přestěhoval k matce Dany do středočeského Slavošova. Není třeba dodávat, že jejich finanční potíže se staly neúnosnými, což nakonec Danu přivedlo k osudovému rozhodnutí, že by své potíže mohli vyřešit loupeží v domě nějakého seniora. Jejich první obětí se stal 77-letý důchodce Alois Miškovský z blízkých Chabeřic, kde Stodola vyrůstal. Jako oběť si ho vybrali proto, že o něm bylo známo, že půjčuje na menší úrok peníze. Po vniknutí do domu ho brutálně napadli, okradli o úspory ve výši 160 000 korun, následně ho svázali a ponechali osudu. Staříka našla druhý den sousedka na posteli. Z přepadení se ale nikdy nespamatoval a o několik měsíců později zemřel. I když zde bylo jasné, že se jedná o násilný trestný čin, kriminalisté nenašli žádné indicie, které by je přivedly ke Stodolovým. Další obětí vraždícího páru se 16. listopadu 2001 stal jejich soused Stanislav Šanda ze Slavošova. Plán manželů byl takový, že Stodola přepadne a sváže stařečka, prohledá dům a odcizí vše cenné. Úkolem Stodolové bylo zabavit vlastní matku, aby nezaregistrovala jeho odchod na loupežnou výpravu. Před činem Stodola vypil na posilněnou téměř 3 litry domácího vína a byl značně opilý. Krátce před odchodem mu manželka pomohla nasadit paruku s dlouhými černými vlasy a přes obličej pak natáhnout silonovou punčochu. Stodola se pak k 75-letému důchodci vypravil ve 3 hodiny po půlnoci. Při příchodu k domku Stodola spatřil, jak stařeček vyšel ze dveří a zamířil do chléva nakrmit zvířata, přičemž nechal dveře do domku otevřeny, kam tak Stodola vniknul zcela nepozorovaně a schoval se v předsíni za závěs. Když se pan Šanda vrátil z chléva, Stodola muže srazil na podlahu a donutil ho k vydání peněz. Pan Šanda vydal Stodolovi 40 000 korun, nicméně při předávání peněz udělal životní chybu a strhl Stodolovi z hlavy punčochu. Stodola ze strachu z prozrazení muže uškrtil vlastníma rukama. Tělo mrtvého uložil do postele, přikryl peřinou a kolem postele rozmístil zapálené svíčky a z domku odešel. Po jeho odchodu došlo od svíček požáru a následný zákrok hasičů bohužel poškodil a zničil řadu stop. Jak bylo později zjištěno, kromě peněz z domku zmizela i elektrická vrtačka, dvě vkladní knížky s celkovým vkladem 54 000 korun, cibulové hodiny, několik masových konzerv, skleněné dózy a 4 litry vína, který mu Stodola značně holdoval. Na místo činu byl přivolán lékař, který konstatoval smrt Stanislava Šandy a jako pravděpodobnou příčinu smrti uvedl úhoření s poznámkou nejspíš sebevražda a nařídil zdravotní pitvu. Pitvající lékař zjistil tržně zmožděná poranění v čelní krajině spánkové a temení, ale pitvu nepřerušil a nevyrozuměl policii tak, jak mu ukládala vyhláška, což je nepochopitelné. Kromě toho přehlédl zlomeninu jazylky a v jejím okolí ložiskové zakrvácení měkkých tkání. Toto zranění vždy svědčí o násilí vedeném na krk. Přesto byl případ v lednu 2002 odložen s odůvodněním, že nejde o podezření z trestného činu. K tomu napomohly bohužel i prohlášení samotného Šandy, který před smrtí mluvil o tom, že svůj dům radši zapálí, než aby ho nechal svým synům. Třešničkou na dortu je fakt, že při pohřbu Stanislava Šandy zvonil Jaroslav Stodola na kostelní zvon a také se zúčastnil pohřební hostiny a při odchodu z hostiny obdržel od pozůstalých i výslužku. Druhou vraždu spáchali manželé Stodolovi už společně, a to pouhých 12 dnů po vraždě Stanislava Šandy. Obětí se stala 69-letá Růžena Skohoutilová ze Slavošova, která bydlela v rodinném domě hned vedle zavražděného pana Šandy a jen pár kroků od domku Stodolových. Oběť znali osobně a věděli, že nosí šperky a předpokládali, že bude mít v domě ukryty i peníze. Iniciátorkou vraždy byla Stodolová, která svého manžela několik dnů k útoku na Růženu Skohoutilovou přemlouvala. Děsivý je na tom i fakt, že v den vraždy jeli Stodolovi se svojí již vyhlédnutou obětí autobusem do Kutné Hory. Na vraženou výpravu se oba manželé vydali 28. listopadu 2001 po 8. hodině večerní. Jako první vnikla do domu Stodolová, která přineseným kladívkem rozbila okno u vstupních dveří a otočila klíčkem, který byl zastrčen z druhé strany. Oběť se v tu chvíli dívala na televizi, která hrála jako obvykle dost hlasitě, protože paní Skohoutilová byla silně nedoslýchavá. Když Jaroslav Stodola přes okno viděl, jak do pokoje vběhla jeho žena a několikrát udeřila Skohoutilovou do hlavy tyčí, vběhl do pokoje a společně se svou ženou oběť přivázal nalezenými šátky.
Potom oba prohledávali dům a neustále ženu nutili, aby prozradila místo, kde má ukryté peníze a šperky. Tato ale odmítla prozradit, a tak Stodola ženu usmrtil stáhnutím šátku kolem krku a zadusil jí polštářem. V ložnici pod postelí našel 50 000 korun přikrytých kobercem. Na zahradě jejího domu pak potmě vykopali v místě bývalého kompostu mělký hrob, kam uložili zavražděnou společně s jejími osobními věcmi a věcmi denní potřeby. Tím chtěli vzbudit dojem, že Růžena Skohoutilová z místa bydliště na delší dobu odjela. Z domu pak navíc odcizili ložní prádlo, různé utěrky, ale i prací prášek a také šperky v hodnotě necelých 5 500 korun. O cynismu vrahů svědčí i skutečnost, že na místě vraždy si v pohodě uvařili kávu a Stodolová dokonce zvedla zvonící telefon a přes kapesní komunikovala s volající osobou, což byla dcera oběti, která kupodivu ale nic nepoznala. 5. prosince 2001 zazvonil telefon na obvodním oddělení policie České republiky ve Zbraslavicích, což bylo mimochodem stejné policejní oddělení, které vyšetřovalo vraždu Stanislava Šandy neúspěšně. Volajícím byl zeď zavražděné Růženy Skohoutilové, že od 28. listopadu pohřešuje svou tchýni, přičemž policistům sdělil domněnku, že se mohla stát obětí zločinu. A teprve o 3 dny později bylo po opakovaném naléhání zetě paní Šandové přistoupeno k ohledání domu pohřešované. Přestože bylo nalezeno několik stop připomínajících krev, zahradě domu nebyla věnována vůbec žádná pozornost, i když na ní byla dle svědectví zetě vidět čerstvě navrstvená hlína. Místo důkladného prohledání domu a zahrady bylo poruženě Skohoutilové vyhlášeno pouze celostátní pátrání. Zeď se ale nevzdával a následně oznámil policii, že za králíkárnou našel nejen zakrvácený polštář, ale že i postel v ložnici divně zapáchá. Opakovaně proto policisty upozorňoval, že se jeho tchýně stala obětí zločinu. Policisté ale domů zavražděné nevěnovali žádnou další pozornost. Obrat v dopadení vraždících manželů nenastal ani 4. května 2002. V ten den chtěl zeď na zahradě domu své zatím pořád informálně nezvěstné tchýně postavit foliovník. Když se snažil zarazit kůl do země, vynořila se z hlíny lidská ruka. Ihned vyrozuměl policii a na místo se dostavila tentokrát výjezdová skupina správy Středočeského kraje složená z expertů. Po odkrytí zeminy byla nalezena mrtvola Růženy Skohoutilové i další osobní věci, včetně dokladů. Přestože ohledání i další šetření byla provedena se vší pečlivostí a podle osvědčené metodiky, vrazi odhaleni nebyly. Nepomohly ani relace v pořadu ČT na stopě. Spíše naopak a policie byla, jak to tak bývá, zavalena nespočtem falešných stop. 30. října 2002 byli zatčeni 2 muži z Ukrajiny a 1 Čech, kteří pod záminkou poskytnutí vody do chladiče svého vozu olupovali a okrádali na Kutnohorsku starší, zpravidla osamělé žijící osoby a bylo jim sděleno obvinění z vraždy Růženy Skohoutilové. Prokazatelně totiž oslovili Skohoutilovou a žádali po ní vodu do chladiče. Jak se později prokázalo, stalo se tak přesně týden před vraždou. Růžena Skohoutilová se svojí zkušeností stačila svěřit matce Dany Stodolové, a to bohužel za účasti obou vrahů, co se jí stalo osudným. Stodolovým totiž příběh o podvodnících posloužil jako krytí, protože předpokládali, že tak budou mimo podezření. O rok později byla navíc zjištěna informace, že paní Skohoutilová na pohřbu svého souseda Stanislava Šandy prohlásila, že zná vraha. A údajně ho viděla brzy ráno z okna svého domu. Jméno však tehdy neuvedla. I proto prý musela zemřít. Tímto činem ale vražedné běsnění manželů teprve začínalo. A s tím, jak si byli víc a víc jisti, stoupala i jejich troufalost a cynismus při vykonávání těchto hrůzných činů. Netušili, že hlavní příčinou toho, že dosud nebyli polapeni, byla hlavně naprosto nepochopitelná liknavost policistů a dalších složek zapojených do vyšetřování těchto činů. V dalším videu si, přátelé, povíme, jak běsnění manželů pokračovalo a bohužel si přiblížíme další závažná pochybení ze strany policie, díky kterým manželé dlouho unikali jejich pozornosti. Pro tohle video je to vše. Jsem rád, že z toho dokoukali. Určitě nás potěšíte lajkem, odběrem kanálu a taky prosím podpořte naši tvorbu kliknutím na srdíčko pod videem. Díky moc a uvidíme se, přátelé, u dalšího videa. Mějte se fajn.